Roman přežil cestu plných golumů a teď jsme tady v centru sítí. Jak vidíte, bezdomovec Marek ještě u nás je. Nemohli jsme se ho zbavit. Samozřejmě. Ostřílet by se mohl také. No. Takovýhle mývají sestřík u Star Wars. Ano. Hello, Jedi. Vidíte ten efekt? Ztrácí se. A je zase pryč. A teď zůstal pryč. Že by se někdy přidal? Že by se zase přidal? Nepřidal. Takže ozveme se vám zase někdy potom. Za pár chvíli. Právě jsem se tu ztratil někde. Nevím kde. To se přeblicí. Takže teď jsem vám ukážu, kde jsme. To ztracení. Tu je náš kamarád, Marek. Bezdomovec, docela mi tacovat. Adam, Dís, je někde. Takže omluvte mi chvilku a hasta la vista. Tady hluk. Chodíme tady pomalu. Jo. Jo, já chodím rychle. Je to kamera, mohu jo. Kamera mám. Tady dám díst, takže jdeme výkoje parku. Vidíte samé. Tady vidíme nějakého hasiče, ten asi přišel z Rostovu. Já jsem ho tady víc. V těch dva roce. Jsou hiphopeři na podpory, podívej. Ne. Jsou ty obs. Tak tady nechci, jdem dál. To je nějaký vyprázněný, než to bývalo. Je to až moc dětský, mágo. Bezdomovec je ve svém živu. Ale tady mi to... Tak, povídej. Tak, teďka tu je nějaká stropa. Jdeme do další patra. Tady jsou nějaké dveře. B. No, Bčko jsem byl ve škole. A tady tohle je další škola. Tady přeměna z bezdomovce na normálního člověka. Nebo ne pře... No ne přeměna, ale smícháno dohromady. No mě se říkaj, já už aspoň 5-6 let nemám. 5-6 let? Jo. Jo. A ty to nejvíc. A ty mlaskáš už od té doby. Ty jsi mlaskal taky vždycky. Ne, já nemlaskal nikdy. Teď mlaskáš. Jsem ti to já mlaskal. Ne, nedělá. Je to můj vědět. Mlaskáš. Tady ten člověk si na... čistí zuby. Fuck off. Ne. A já Dandys zdokumentovávám tento pokoj. Vám ukáži, jak to všechno vypadá. Takže, tady je postel, tam spí Daddy. Tady je postel pro našeho přítele bezdomovce. No taky tady, pojďte ten bordel, jaký tu nechal. To je úchyl. Tohle je moje, no. Tady mám zrovna foťák připraven. Tady je krásný výhled ven. No. Když dovolte na někoho jinýho. To taky bezdomovče. A tady jsou obrazy, kachny, labuče. Velé dílo. No. Tady je obyčejná skříň, no tak to ani ukazovat nemusím. Sezorem. Televize má asi 35 kanálů. Z toho se díváme asi tak na 3. No. Tady jsem já, teď se trošku upravíme stůl. Ano. No a to je asi tak pro zatím vše. A koupelna vlastně, tam je ten druhý. Tam je druhej Denny. My friend.
Pust mě dovnitř, pust mě dovnitř! No, já musím něco natočit. No vidíte, no. Nemá náladu. Minibar. Tak zatím čau.